Nevíte, jak uplatnit své body z předešlých objednávek? V tomto videu vám ukážeme jednoduchý návod pro registrované i neregistrované zákazníky. Registrovaní zákazníci. Přihlašte se do svého zákaznického účtu. Po přidání zboží přejděte do košíku. Klikněte na Pokračovat. Zde si zvolte dopravu a způsob platby. Následně klikněte na Pokračovat a tím se dostanete do posledního kroku objednávky Informace o vás. Sejďte níže do sekce Bonusový program. Zde uvidíte, kolik máte nasbíraných bodů. Do políčka zadejte, kolik bodů chcete použít, nebo klikněte na Vložit celé konto, pokud chcete využít všechny body. Potvrďte kliknutím na tlačítko Použít. Sleva se automaticky odečte z celkové ceny objednávky. Nakonec dokončete objednávku. Zbývající body vám zůstanou pro další nákup. Neregistrovaní zákazníci. Po výběru dopravy se dostanete do posledního kroku objednávky Informace o vás. Do pole e-mail zadejte stejný e-mail, který jste použili při předchozích nákupech. Sejďte níže do sekce Bonusový program. Zde uvidíte, kolik máte nasbíraných bodů. Do políčka zadejte, kolik bodů chcete použít, nebo klikněte na Vložit celé konto, pokud chcete využít všechny body. Vložte PIN kód a klikněte na Použít. PIN kód pro využití bodů jste obdrželi po své první objednávce do e-mailu od odesílatele Elitybot. Nenašli jste PIN kód ve svém e-mailu? Napište nám na info@valzim.cz, rádi vám pomůžeme.